už je ráno. Vstávat! Musíme připravit lodě. To si říkáte vlaštovky? Loni jsme si říkali, že tu pláž obsadíme. Vstávejte. Že nad ní vztyčíme naši vlajku. A dneska ráno jdeme na věc. Dneska zabíráme pláž. Dneska zabíráme pláž. Jo! Dneska zabíráme pláž. Jo! Let's go! Dobré ráno, Flinte. Kam tak rychle? Na lodě. Dneska jeden den. I ty. Flint. Jsi packal. Cože? Pamatuješ, co říkal Flint? Jo. Lépe se utopit, než být packlem. Nejsme-li packlové, neutopíme se. Takže, jsi packal? Jasně, že ne. No tak vidíš. Takže můžu? To si píš. Hurá! Pak mi budete všechno vyprávět. A já si to zase zapíšu. A už si můžeme něco přečíst. Ještě ne, až to bude hotový. Vy si svoje dobrodružství teď nemusíte připomínat. Je musíte prožít. Dobře, tak zatím. Kampak. A co snídaně? Ale Flinte. A kdo včera nechal otevřený okno? Nevím. A kdo rozbil skleničku? Nevím. A kdo nechal rozsvíceno? To už je podruhý letos. Tak co? Už to bude. Snad se nic nesemele. A nic se nesemele. A kdyby jo, tak kousek odtud je brod. A taky pláž od tábora není daleko. Dobře. Myslím, že můžeme vyrazit. Super. Luci, myslíš perimetr? Periskop nebo perimetr? Vemte bagáž a obsadíme to tu. A
Mikuláš je naše. Hurá! Hele, musíme to tu prozkoumat, abychom se ujistili, že tu nikdo další není. A ty zůstaneš tady, na sluníčku. Musíš uschnout. Hele, a taky musíš hlídat vlajku, jo? Jdeme! Lenko? Moni? Co? Co se děje? Asi nějaký vzkaz. Jo, krátký a výstižný. No, pravopis jim teda moc nejde. Co budeme dělat? Co by? Najdeme je a vysvětlíme jim, že se šíleně mýlí. Dobrý nápad. Nemáte tu co dělat. Celý tenhle břeh je náš. A od kdy? Od nepaměti. Zmizte, nebo vás to bude mrzet. Po sotva. Nás je víc. To možná, ale zároveň o jednoho mí. Omlouvám se, Zuzko. Neomlouvej se, to nic. Pakujte se zpátky k lodním a my pak za váma pošleme i tohle, dobyvatele. Dobře, jdeme. Řekla jsem, jdeme. Takže ty a ty, my to na ně vezmeme zprava a vy ten zbytek to vezmete zleva, jo? Myslíš, že to byl dobrý nápad? Je to lepší, než se s ní prát. Je jich víc. Jakoby to někdy vadilo. Jakoby jsme někdy prohráli. Přímý boj je až jako poslední možnost. Ty to víte. Holky, slyšeli jste to? Nic neslyším. Zdravíčko! Snad nemyslíš vážně, vždyť prohráli, pláš je snad naše. Maxi, nespochybňuj Zuzku. Kapitán je kapitán, ať se ti to líbí nebo ne. Pojďme na pláž, tam uzavřeme dohodu.
Věčné souboje nepřicházejí v úvahu. Ale to, že plášen tak opustíme, také ne. Takže nabízíme smír. Pláš je dost velká pro nás, pro všechny. Musíme se poradit. Dohodnuto. Pláž bude naše i vaše, ale dohoda se musí spečetit. A čí? Přece slavnostním ohněm. Jdeme pro dřevo? Jo. Jezdíme sem vždy, jakmile nám skončí škola. My o pár dní později, 5. nebo 6. No, škola, neškola, ten pravopis vám vážně moc nejde. Jo, to žádné z nás, za to pravopis, v tom jsou vážně dobré. Musíte ochutnat náš čaj z Dobromysle, je vynikající. Ty lodě jsou opravdu pěkné, máte je dlouho? Jsou starší než my. To bych řekla, jedna z nich má dokonce utržený sedátko. To jo, to jsme ještě nestihli opravit. A vy spíte normálně ve stanech nebo kde? Počkat. Týpí, stojí za lesem. Jestli chcete, vezmeme vás tam, třeba zítra. Zadržte! Jak je možné, že víte, že jedna z našich lodí má utržené sedátko? Vždyť ta jako jediná zůstala v táboře. Vy jste u nás slídili? Vy jste u nás byli! Vy jste ty, co rozbíjeli skleničky a co nechali rozsvíceno v kuchyni! Ano, ale jen jsme si vás chtěli prověřit. Nechtěli jsme nic rozbít. Někdo sem pluje! Flinte, tyhle se nám loupali do tábora. Fakt? Tak to by taky mohli vědět, kde jsou moje deníky. Jsme nic neukradli. Vážně? Ustup! Pojďte. Počkejte. Sakra. Co to je? Výhružný dopis. Co se v něm píše? Že mají moje deníky. A že jestli je chci zpátky, tak odsud musíme zmizet. Děcka nevychovaný. Jsou to Amazonky, ne děcka. Já věděla, že se dneska něco semele. Já to ráno říkala. Májo, přilož na oheň. Ukaž. Co se děje? Něco tady nesedí. Písma jiný. Jo. A ten dopsal tohle taky zjevně umí pravopis. Vážně? Ukáž. Skutku. Zuzi, víš, co si myslím? Že to nebyly Amazonky. Tak kdo teda? Sakry, vždyť to dřevo je hrozně mokrý. Kdo to přinesl? To přinesl Max. Maxi, jak je možné, že je to dřevo mokré? Teď je sucho. Já nevím, nepřišlo mi pokra, není suché. Hele, kde jsi byl celé odpoledne? To si vážně celou dobu sbíral dříví. Celé odpoledne jsem tě neviděla. Maxi, co nám tajíš? Maxi, tady už končí legrace. Jestli o ty deníky přijdu, ztratím 3 roky své práce. 3 roky svého života. Dobře, tak dobře. Byl jsem to já. Tato pláž ale patří nám. My jsme jí dobili. A právem. Nebo snad ne. Celý rok jsme se těšili, až to bude vlát naše vlajka. Podívejte se, jsou tu vlajky 2. Utíkal jsem přes brod do tábora. Chtěl jsem, aby to vypadalo jako, že nám Amazonky škodí. Aby pláž zůstala jenom nám. Maxi, kde jsou ty deníky? U řeky. Pod kořenem. V první zákrutě. U brodu. Sakra. Co se děje? Dneska v noci budou upouštět přehradu. Ten kořen bude za chvíli pod vodou. Hele, ty a vy běžte za Flintem. I ty, Maxi. A modli se, aby na těch deníkách nebyla ani kapka. My ostatní do lesa.
galaxii, který je to strom? Tenhle. Slyšíte ten hukot? To je voda z přehrady. Tak rychle. Vlaštovky. Nechceme s vámi mluvit. Víme, že jste to nebyli vy. Byl to jeden z nás, Max. Všechno vám vysvětlíme. Maxi, pomož mi. Jdem nádobí, kamaráde, jo? To od něj nebylo vůbec fér, ale zase naopak ho chápu. Vždyť pláž jste vlastně dobili. Je to naše společná pláž. A nebojte se, Flint určitě Maxovi vymyslí nějaký trest. Děkujeme za dobré zprávy. My zase slibujeme, že už nikdy nevnikneme k vám do tábora. Přísaháme. A co teď? No, přece nenecháme ten oheň na pláži vyhasnout. To bychom vážně neměli. Děvčata, přinese kotlík a sušenou dobromysl.